Ahoj nebo dobrý den, tohle je Klubovna naděje. Bezpečný prostor pro oběti sexuálního zneužívání a násilí. Já jsem Tomáš Paprštejn a byl jsem také sexuálně zneužívaný. Tohle jsou vaše příběhy. Ahoj nebo dobrý den, tohle je Klubovna naděje. Mým dnešním hostem je Simona Babčáková. Je to herečka, komička, improvizátorka. Ahoj Simono. Ahoj. Tady vítám. Ahoj, ahoj. Ahoj. Ahoj, dobrý den všem. Naši posluchači tě asi znají, jednak z televize, ze seriálu, ale zároveň se věnuješ i dalším věcem. Můžeš se nám představit, kdo je Simona Babčáková? Kolik máme času a z kterého úhlu se díváme a kdo se ptá. Jasně, tak dobře, tak ten obraz, jako jak se popisuje, dejme tomu, jako Simona Babčáková, ano, jsem lidská bytost, ano, jsem žena, ano, jsem matka, ano, jsem partnerka, ano, jsem kámoška. Co se týče nějaké mé seberealizace směrem společnost, tak ano, jsem herečka, jsem moderátorka, ano, zabývám se improvizacema a zároveň jsem i lektorka, že dělám přednášky o komunikaci, dělám semináře o komunikaci a následně logicky chystám i kurzy komunikace, protože vždycky, když se mě ty lidi po přednášce zeptají, a kde se to může naučit, kde to může praktikovat, tak já udělám, ups, už se to chystá, ale jako nepředběhnu se. A v rámci jako seminářů, který dělám, provázím lidi tou vnitřní komunikací, takže můžeme říct, že jsem i průvodkyně osobnostního rozvoje. Takže můžeme říct i průvodkyně. To je teda široký záběr, tak to si máme dneska o čem povídat. Doufám, že máš hodně času. To bych se nebála. Tak jo, tak já tě tady vítám ještě jednou, děkuji, že jsi přijala pozvání a já se v každém díle Klubovny naděje ptám na ten můj příběh, jestli ho znáš, jestli jsi ho zaznamenala na Seznam zprávách. Vlastně můj případ zaznamenali podcastová série Nejlepší kamarád. Slyšela jsi to, co to s tebou udělalo, jak to na tebe působilo, co si o tom myslíš, jenom tak na úvod, v pár větách. Mm-hmm. Já jsem se o tvém příběhu dozvěděla tak, že mi napsala tvoje žena. Já jsem si na to konto otevřela ty odkazy a slyšela jsem jeden tvůj rozhovor. Jo? Já víc nepotřebuju. Já vím, na co se dívám, já vím, co slyším, vidím, co se děje. Takže potom, když přišel od tebe impuls, jako nějaké možné spolupráce z těch variant, co se nabízely, tak pro mě bylo celkem přirozený nabídnout tady ten společný podcast, protože já vím, Tomáši, co ty ve skutečnosti děláš. Jo? Tady nejde o žádnou sebelítost nebo osobní pomstu, jako co tady vidím doma, jako tak si svůj život jako zvládl jako poměrně úspěšně a za mě klobouk dolů. Jo? Jakým způsobem si tímto prošel. Mě to velmi, velmi imponuje. Vůbec to není samozřejmost. A zvládnout to takovýmhle způsobem se podaří pár jedincům z toho obrovského množství lidí, kteří mají třeba takhle jakoby silný zápis. Já tohle chci taky předat hlavně, aby to byla taková naděje pro to Klubovna naděje, tak. Aby to byla naděje pro ty další přeživší oběti, že se skutečně dá žít v podstatě dobrý život, i když je to těžký. Což si určitě povíme. Přesně tak. A proto já jsem jako načetla tvoji motivaci. Že tvoje motivace je otevírat prostor obrovského tabu tématu, což je jako trauma obecně. Jo, otevírat prostor tohoto tématu a pomáhat těm lidem, kterých se to týká a preventivně jakoby tím otevřením toho tématu a toho, hej, děcka, dávejte pozor na tyhle signály, prostě fungovat jako prevence toho, aby se co nejvíce jako tenhle fenomén prostě eliminoval. Jo? A takže jako tvoje motivace jsou čistý a to byla moje motivace a já si to jako překontrolovávám. Jo? Jako
já jako si načítám lidi. A protože jsem znala jako psychologie určitých jako signálů a tak dále, mám dlouholetou zkušenost, tak jako cítím, jako kdo mi svítí, kdo mi nesvítí, kde je nějaká manipulace a kde je to ryzí. A takhle jsem vyhodnotila jako ryzího, jako dobrý ryzí kanál s čistou motivací. Děkuji. A takže je mi ctí být ti spolu podporou. Jo, fadím ti, podporuji tě prostě na té cestě a vnímám tě jako spolupracovníka na otevírání tohoto tématu, který já se snažím otevírat v rámci zase své jako činnosti, kterou já dělám mimo ještě teda to populární herectví, který děkuju, získalo mi pozornost, jo, to je skvělý PR-ko. Děkuju moc, vážím si toho, vážím si tvých slov a nezbývá mi než souhlasit. Děkuju. Přesně tak. Načala si téma trauma, tak pojďme teda otevřít tohle téma, pojďme si povídat o traumatu a o traumatech. Co to teda je trauma, co z tvého pohledu to znamená? Rozpovídej se, jak chceš, máme hodně času. To nikdy neříkej dvakrát v mé přítomnosti. Ti, kdo mě znají, tak už vědí, že právě jako si zmáčkl čudlík, zkustil šem. Mně se moc líbí, a to vřele doporučuju, jakým způsobem o traumatu komunikuje Gábor Maté. Jo, vřele doporučuju jeho film, dokument Moudrost traumatu. Je to veřejně dostupný, jo? Dá se to zhlédnout i zadarmo. A tam to tak jako hezky komplexně říká. Co mě jako se na tom přijde jakoby nejpřesnější, že trauma není to, co se stalo, ale naše reakce na to. Jo? A naše reakce jako na ty události, proč to prožíváme jako trauma, je podmíněná tím, že jsme byli malinký, a že jsme nevěděli, co se děje, jo? Že jsme na základě toho, co se dělo, to, co způsobuje trauma, je, že na základě toho, co se nám stalo, ať už, anebo i nestalo, co jsme chtěli, aby se dělo, a nebylo to třeba jenom jako nepřítomnost vřelých dotyků. Jo? Jenom vyrůstat jako třeba v intelektuálně chladném prostředí, už je trauma. Protože lidská bytost, to děťátko, potřebuje měkost, potřebuje teplo, potřebuje ujištění o tom, hej, stojíš mi za to, jsi úžasný, abych se o tebe postarala. Tak, jak seš. A pokud toto se neděje, tak ono začne hledat, moment, se mnou je něco špatně, protože se to neděje, já jsem nedostatečný, proto to nedostávám v té a v té podobě. A vlastně jakoby začne jako aktivovat pocity viny za vlastní nedostatečnost a ty nás bolej. To jsou jedny z nejbolestivějších emocí, jaký máme, jsou pocity viny za vlastní nedostatečnost. Ale je to umělej program, protože nic jako vlastní nedostatečnost ve skutečnosti neexistuje. Celou dobu děláme nejlíp, jak umíme to, co umíme, a reagujeme nejlíp, jak můžeme reagovat, jak je možný prostě na dané okolnosti. A přitahujeme si příběh, který jako netušíme, co všecko jako na ní má být, takže za to nemůžeme mít vinu. Jo? Není to naše rozhodnutí. Aha, teď jsem prostě dušička, která se rozhodla, že si vleze tady do tohohle, protože teď se budu jakoby za něco trestat. Jo? A i kdyby toto tam bylo, tak je to reakce na nějaké předešlé trauma z minulých životů. Jo? Že jsem to takhle špatně prostě vyhodnotila a myslím si, že zasloužím trest. A takže jako trauma je bolest, která se nám stala z dětství, ať už to bylo z odmítnutí, z ponížení, z křivdy. Moc hezky je o tom knížka, myslím nějak Lisa Burbo, pět typů vnitřních zranění, ze kterých potom už se jenom variují ty naše reakce na to. Jo, a ty různé podoby. To potom vlastně jsou i různé knížky, jak pracovat s vnitřním dítětem, to je přesně o tom, že nějak zpracovat i tyhle témata. To je i to, čím se mimo jiné zabývám, že jako dělám semináře na komunikaci s vnitřním dítětem jednodenní, ale tady nejde o to, že tam by se, to není terapie, jo? Tam se to jakoby nevyléčí. Tam se jenom ten člověk, který přijde, může naučit, kudy se tam chodí a jak se vůbec jako s tím dítětem setkat a komunikovat s ním. A tam začíná potom ta cesta, jo? Ta práce těch setkání. Takže v podstatě můžeme si to vyložit i tak, že
nějaké určité trauma si neseme každý člověk. Přátelé, realita je taková, že úplně každý člověk. Není možno si ho nenést vzhledem k tomu, v jaké společnosti žijeme, jak probíhají těhotenství, jak probíhá oplodnění, jak probíhají porody, že se dějou jesličky, který pro to dítě znamená pohodili mě, nechtějí mě, protože to dítě ještě nemá kontinuální paměť, jo? Ta se objevuje mezi rokem, rokem a půl. Takže pokud desetiměsíční děťátko já dám do jesliček, tak pro jeho tehdejší vnímání, to znamená, byl jsem vyhozen z tlupy a z rodiny. To znamená, umřu. Jo, a na to potom se, jakoby, a teď jsem v těch jesličkách s těma ostatníma vyděšenýma dětma, ještě nemám úplně to já, takže cítím úplně všechno, cítím ten děs. A jsou tam potom různé adaptační strategie. Buď, aha, o mě tady nejde, takže se vypnu. A to je člověk, který si potom v životě nikdy nedá právo něco chtít, prosadit svou. Takže bude makat v práci 30 let za 3 lidi, ale nikdy v životě si neřekne o povýšení. A nikdo si ani toho povýšení nevšimne, protože bude vysílat tu samozřejmost, že pardon, já tady nemám hodnotu, protože já jsem nic, protože mě pohodili. Jo, v tom dětství. A nebo druhý, to jsem jakoby zvolila já, kde se mě aktivovala ta touha prostě přežít ve smyslu, jak budu muset řvát jinak, abych já byla ta, kterou ta paní, kterou k nám nemá vztah, protože nemůže k nám mít vztah, že by to srdce roztrhalo jako ženě, jo? Kdyby měla vztah k těm miminkům, jako reálný, a hlavně nemůže jich mít k tolikati, takže tam je nějaká paní, které furt řvou děti, mnoho dní v roce, mnoho let, jo? Tak s jakou láskou asi se o ně prostě stará, úplně vyhořela. Takže já jsem zvolila tu variantu, jak být co nejzajímavější, abych v rámci toho odpadu, kterým se cítíme být, byla vyhodnocena jako ten, co přežije, jo? Ale nějaký nárokování, nějaké lásky, vřelosti, to ne, bavíme se čistě o přežití. A tam vlastně, já jsem ve znamení ryb, což je poměrně introvertní jakoby nastavení, jo? Ale tam vlastně vznikl tenhle můj exhibicionismus a tenhle můj software, pokud nebudu spatřena a vnímána, nepřežiju. Který potom jako se stal základem mého hereckého talentu, a díky kterému, když hraju, tak mám tu emoční intenzitu, kterou ostatní prožívají jako, že jsem dobrá herečka. Jo, protože se se mnou v těch příbězích ztotožním. Jsem pro ně srozumitelná. No, protože já to umím aktivovat, ty emoce, tak, jak jsem se naučila v tom dětství. Tady teda skáčeme na konec rozhovoru ve smyslu, k čemu nám trauma může sloužit. Jo? Může mi sloužit v okamžiku, kdy si uvědomím, co jsem se díky němu naučila, a to jako rozvinu a využiju pro svoji adaptační strategii pro tvorbu vlastního života. Ale pozor, aby to bylo opravdu funkční a ku spokojenosti, musí u toho zároveň proběhnout to rozlišení, co je ten talent, jo, a ta tvorba života, a co je sebedestrukce a sebepoškozování a sebeobhajování, jo, kde vlastně furt zůstává jako pokračování v tom, já sama sobě ublížím za to, že se mi něco stalo. A to právě hodně řeší naši jako, oběti, že jo, přeživší i toho sexuálního zneužívání, což je v podstatě teda moje téma. Můžeme se i v tomhle ohledu pobavit, jak třeba tady vypadá to trauma ohledně toho sexuálního zneužívání, aby to, já samozřejmě sám od sebe to chápu, ale třeba další přeživší nebo oběti, aby to více pochopili? Já jsem absolvovala ženské kruhy a hodně komunikuju s lidma vlastně o vlastně docela rychle o hlubokých vnitřních věcech, jo? Protože ta duše chce být vyslyšena, to zranění chce být konečně vyslyšeno. Takže jakmile potká někoho, ta osoba, která ho tají, protože se za to stydíme, jo? My všichni se hluboce stydíme za to, že máme nějaké au, na základě kterého o sobě myslíme si nějaký velký fuj, jo? A všichni to úzkostlivě mezi sebou tajíme a děláme frajery. Ale když to je jako v okolnostech na terapeutických skupinách různých nebo právě na těch seminářích, kde to léčíme tím, že s tím jdeme ven, tak prostě třeba 3 až 4 ženy z 12 mají zkušenost s nějakým typem zneužití z dětství. Jo? A jen tak
By the way, mi to řekla i osoba z mé velmi jako blízkého okolí, která už je starší, tehdy se to vůbec neřešilo a vlastně jako by mi to popsala, že si na to teď vzpomněla prostě v 60. Jakože to bylo jakoby normální na základě toho, že měla sraz po 150 letech se základkou a v rámci večera ta jedna její bývalá spolužačka ze základky říká, a vzpomínáš na toho přírodopisáře, jak nás ošahoval a plácal nám po zadku? Jo, a na to konto se to teprve z té paměti vyrojilo, protože abychom mohli žít dál s tím studem, tak to samozřejmě vytěsníme. Teď záleží na míře toho, jako jak moc se co stalo, jak často se to dělo, v jaké míře, tak to jako vydovoluje tu míru vytěsnění. Jo? Pokud to bylo v uvozovkách jenom to, že se rodiče ke mně nechovali hezky, v uvozovkách jenom to, že jsem vyrůstal v chladu, tak to se ještě jakoby daří vytěsnit a nahradit jako super výkonem. Jo? Tam jsou potom ty workoholický jakoby výkony, kde si obhajuju teda tu lásku a hodnotu, abych to srdce získal. Jo? A když jsou takže já jsem byla u toho, když jako x žen o tom mluvili, i když to není úplně můj příběh, ale mám reálné podezření, že to je příběh mých předkyň, který už byl přede mnou zastaven tak, že ke mně už nedorazil v tom skutku a už tam zůstává jenom v principu. Takže já už řeším jenom princip, jakoby zneužití sebe. Jo, protože to je prostě princip zneužití. Takže pro mě je potom normální, nebo dokonce projev lásky, to, že jsem zneužívána. A tím, když jsme jako tímto jakoby procházeli, tak máme jako velmi těžký jako vyhodnocování vlastně, co je v pořádku, co je moje sebehodnota, co si můžu, nemůžu nechat líbit, kde mám hranici, jak vypadá transparentní komunikace. A vlastně s tím, s čím já jsem viděla, že se nejvíc, jakože to bylo takový to nejhlubší, s čím potřebovaly pracovat ty ženy, byly pocity viny za to, že na té jako a priori tělesné úrovni to bylo příjemný. Jo? A tam jeden ten příběh bylo jakoby s dědečkem a sorry, že pětiletýmu dítěti je příjemný hlazení. To je přece normální, že je dítěti příjemný hlazení a dotyk a že tam nemá tu rozlišovací schopnost, protože nemůže vůbec mít v té životní zkušenosti. Jo? Takže tam potom bylo jako nejvíc práce na tom vědomí odpuštění, že já nemůžu být naštvaná na tu svoji pětiletou malou holčičku, že vlastně se to pro jí líbilo, že v tom byl nějaký vzruch, že v tom cítila nějakou výjimečnost, že v tom cítila i jakoby začátek nějaké tušené ženské sebehodnoty, že já se jako líbím. Což je hodně zajímavý, co teď říkáš, protože mě chodí i plno takových dotazů. Lidi zajímá, nebo respektive nechápou, jak je vlastně možné, že já ve svém věku, protože já jsem to prožíval zhruba od nějakých 13, nebo na přelomu 13, 14, 15 a 16 narozenin, jako takhle rozsáhle v různém období. A ty lidi nechápou nebo nedokážou pochopit to, proč jsem jako ve svém věku takhle nepochopil, že je to jako špatně, nebo respektive jo, snažím se jim vysvětlit, hele, já jsem byl zaseknutý, protože mi zemřela v 8 letech maminka, ale ty lidi to nechápou, tak třeba možná máš nějaký na to svůj pohled, nějakou odpověď? Abychom přežili, tak samozřejmě pokud se nám něco stane, tak abychom přežili, abychom furt nebyli v té živé ráně, tak máme určité jako vytěsňovací a obranné mechanismy, které tady slouží k tomu, abychom přežili. Opět cituji Gábora Maté. Mně se moc líbí jeho přirovnání k tomu, že trauma, jakoby zranění, jo, způsobuje vlastně dvě věci. Když to vezmeme, já nevím, že bych měla poraněný rameno, jo, a řezali mi do něj prostě operaci a měla bych jizvu. A ta jizva způsobuje dvě věci. Že v určitém úseku kůže té jizvy jsem necitlivá. To znamená,
že ta prožitá zkušenost bolavá, která byla prožívána i jako kontinuálně v čase, to není jedna věc, která se jedna stala a která se vyrovnávala. To bylo něco, nějaké děje, nějaká atmosféra, která mě dlouhodobě formovala a je v DNA mé osobnosti, protože ji vytvářela. Jo? Takže tato část určitá je necitlivá. To znamená, že já nemám citlivost vůči určitým pocitům a věcem signálu, protože se to znecitlivělo na základě toho zranění. Takže určitý věci nepoznám, který pro jiný lidi s jiným typem zranění, který má na koleni, tak fakt nechápe. Je to, že nechápe, že tě tady praštím, jo? A ty mu řekneš, jak to, že nechápe, že tě tady praštím, kámo. Jako, to neprožili, že? Protože to neprožil a protože to má jinde. A zároveň se jakoby bojí, že to vůbec někde existuje, takže je jednodušší to jakoby vytěsnit a jako smáznout na tobě, nebo jakoby to hodit na tebe, abych nemusela jako pocítit to zrcadlo a dotknout se toho svýho. Tak jenom to dopovím, jo. Takže jedna věc je, že ta jizva, ta schuntalá kůže po té jizvě udělá necitlivost. To známe všichni, kdo máme jizvy nějaký. Ale druhá věc je, že to téma udělá, protože jo, nechci, takže kdokoliv se mě přiblíží k rameni, tak i když mě chce pohladit, tak já cuknu. Udělá určitou přecitlivělost. Takže my na některé věci jsme přecitliví a na některé věci jsme necitliví. A to nám samozřejmě zase jakoby deformuje to, jak prožíváme ten život, na co naskakujeme, na co reagujeme, jaký situace vyhledáváme, nebo naopak, jakých situací se bojíme. A velmi radikálně nám to utváří zase naši osobnost a to, jaký na to konto vytváříme život. Proto já si myslím, že je výhodnější si prohlídnout ten svůj typ a tu svoji adaptační strategii, abych mohla vědomě pracovat s tím, co z té adaptační strategie, s čím souhlasím, co jsem se naučila, co využívám a za co děkuju. A co z té adaptační strategie je něco, co volá o pomoc a co potřebuje už ošetřit, aby mohla zažívat v duši klid, byla schopná cítit radost a mohla jasně vyhodnocovat situace ve svém životě, aby nebylo všechno vlastně kompenzační. Jo? Protože když máme tu nesebehodnotu, tak my potom potřebujeme jako extrémně kompenzovat tu hodnotu svou. Takže postavíme třeba sebe na poslední místo a děláme všechno pro druhý, jo? A skončíme ve 40, 50 vyhořeli s infarktem nebo s rakovinou prostě dělovy, jo? Protože prostě sebe jsme nevyživovali. Tak to místo prostě je mrtvý a dává prostor prostě pro buňky, který ho jako zabije, jo? Protože se to projeví v té psychosomatice a nakonec, když už ta duše neví, kudy má komunikovat, tak potom už křičí skrze ty tělesné symptomy, které jsou tak alarmující, že ano, tak teď už to nemůžeš odignorovat, protože už jsi v nemocnici, jo? Nebo protože už jsi na hranici, že už máš jednu nohou, už jsi jakoby v kontaktu se smrtí. Jo. Rozumím. Ale je to pořád to též volání. Děkuju za názor a za takové objasnění tvého pohledu. Já se teď zeptám, co bys třeba dělala, nebo respektive já vím, že máš dvě děti, a nedej bože, co bys dělala, kdyby za tebou přišly tvoje děti a sdělili ti nebo svěřili se ti s takovýmhle nějakým problémem, třeba že prožili nějaké sexuální zneužívání. Teď to nemyslím teda, jako, že by tvoje děti něco prožili, dej bůh, to ne, ale prostě třeba obecně. Jo, jako pohled rodiče. Je to úplně v pořádku prostě ten příklad, protože samozřejmě pohybují se venku, v té realitě venku hypoteticky ta možnost existuje, já jim dávám poměrně velkou svobodu, mám teda syna 17, dceru 11 a hypoteticky mě napadají i tady tyhle myšlenky. Já tím, že jsem si toho vědoma, jo, pracuju se svým traumatem prostě 30 let, jo, to byla vlastně moje motivace, proč vůbec jsem začala mapovat jako všechno to, co dneska přednáším, jo? Ať už je to vědomí, komunikace a tak, tak jako mým výchozím bodem bylo jako zmapování toho, proč prožívám, co prožívám, jako proč se mi to děje a co mám dělat pro to, aby se to nedělo. Takže já už jsem jako lehce vybavená a jsem vybavená i celou jako škálou terapeutické pomoci od jiných osob, než jsem já, která je za mnou. Jo? Takže já bych věděla, kam mám ty děti jakoby po rozhovoru se mnou poslat. Jo? To v každém případě.
Jo, že já jsem v kontinuální terapeutické průvodcovském servisu 25 let. Já si vůbec neumím představit, že bych zvládla svůj život, jak jsem zvládla, prožívala radost a vyvíjela se takhle a realizovala se, jak vy vidíte, mě vnímáte jako, jistě jako úspěšnou ženu, i když já vnitřně emočně jsem se tam doškobrtala, spíš než by to bylo jako suverénní, jako klus. On jde vždycky vidět jenom ten vrchol. A já taky nebudu ukazovat nic jiný než hezký peří, jo? Jako když jsem dole, tak jako i těm kamarádkám zavolám až po té akutní fázi, protože se také stydím za tu sebelítost a za tu slabost a tak a mám ty pocity, procházím si tím jako v kolečkách, jo? Jenom už s tím rychleji a ochotněji komunikuju a mám nějaký nástroje a už mám nějakou zkušenost toho, že vím, jasně, je to tahle ta vlna, teď se potřebuješ o sebe postarat takhle a takhle, některé fáze musíš prostě jenom vydržet a nepomůže nic, ale i to vědomí, že jsem schopná prostě jenom vydržet nějakou nepříjemnou věc, mi pomáhá v mé sebedůvěře toho, že když přijdou další život, příběhy, jakékoliv různé, že se s tím nějak poradím. Takže já bych svoje děti určitě jako velmi vážně vyslechla. Určitě bych jako dala prostor pro emoční vyjádření a určitě bych se snažila emočně jako to ošetřit přijetím těch emocí, ať už by měly jakoukoliv podobu, tak bych prostě tomu dítěti jednoznačně potvrzovala, na tyto emoce máš právo a tyto emoce jsou přirozenou reakcí na to, jako co se stalo a jako pojďme s nima jako ven. Takže určitě bych dala jakoby potvrzení, ano, věřím ti, je to strašný, jako vůbec, jako jdeme to řešit. V žádném případě a jdeme to prostě řešit ve smyslu, co se jakoby navizí, jako, jakým způsobem, co teďka potřebuješ s tím, že samozřejmě faktor času neochčíš, jo, jako nedá se to zkrátit prostě na hodinu a svědomím toho, že je to něco, co bude vyžadovat dlouhodobou kontinuální péči, jako opravdu kontinuálního procesu prostě s průvodkyní. Jako v žádném případě bych to dítě v tom nenechala samotný. To považuji za primární, protože to je to, co se nám to je to, proč jsme na to reagovali. Jo, Gábor, máte trauma, není to, co se nám stalo, ale jak jsme na to reagovali, protože jsme se v tom všichni cítili sami. Ta osamělost v tom, že ani se sourozenci jsme to jako nezdíleli. Naopak, jo, tebe mají rádi a mě nemají rádi, nebo jo, nebo i stydím se za to, že mě mají rádi víc než tebe. Jako těch variant je opravdu jako velké množství. A to, co je to primární, je ten pocit, že jsme osamělí, že v tom jsme sami. Proto já všem, jako kdo cítí, hele, mám tady nějaký emoční stavy, se kterým asi nevím rady, a já jim doporučuju, vyhledej si svého průvodce touto svojí vnitřní komunikací, ať už je to psychoanalytik, psychoterapeut, psycholog, čarodějka, kdokoliv. Konzultant, coach, kdokoliv, kdo ti funguje, kdo ti funguje na vědomí, nejsem v tom sám, první věc, a druhá věc, drží mě u toho někdo za ruku. Protože pořád se bavíme o tom vnitřním dítěti, kde pořád platí to, že mě někdo fyzicky drží za ruku a vede. To je to, co mi dá to bezpečí a důvěru toho, že se jdu setkat s tou bolestí. Proto já jsem vlastně vyzkoušel taky několik variant léčení traumatu, šel jsem duchovní cestou, šel jsem odbornou cestou a plnou dalšíma jako věcma a než jsem našel právě to správné jako vedení, tak to je super, že to takhle říkáš. Určitě a já jenom, Tomáši, to je super, že jsi našel jakoby, máš jako jednoho? Mám víc. Tak, to jsem chtěla sfokusovat, že to neznamená, že najdu jednu osobu a hurá, mám vyhráno a na tu se pověsím a tam si dosadím gurua a matičku, tatička. Jo, já to mám taky, já to mám složený z vícero
osob, se kterýma mám dobrou dlouhodobou zkušenost, že ano, jako by pomáhá mi to, že si to skládám, protože se to učím sama s tím pracovat, že se to vyvíjí. A teďka jsem zrovna v takovém jako období, zažila jsem velmi náročný září, kdy jako návštěva u toho jednoho člověka nestačila, protože je to tak dohloubky a tak komplexní, že mě nestačí jedno sezení a jeden úhel pohledu. Takže jak já říkám, dělám celý kolečko. Jo, dneska jsem tady zrovna byla u paní Polákové na osobnostní mandalu, která zase jako komunikuje z jiného jako úhlu pohledu, která mi dá zase jiný jako uklidnění, jo, nebo ujištění, nebo informace, které doplní ty ostatní informace, protože já si jako čím celistvější a plastičtější ten obrázek té své vnitřní krajiny, toho svého vnitřního království mám, tak tím jasněji se mi potom jako ukazujou ty cesty, já to řeknu trošku parodicky, jo? Kudy vede cesta k mému štěstí, jo? Ale jak kdyby mě potom v té realitě určitý lidi, kontakty, podcasty svítěli, jo? Já vždycky říkám, že jako mě to jakoby zasvítí, nebo volá, jo? Ale to volání je taky ovlivněný tím, jako co chci, co nechci. To znamená, že pokud se nechci zabývat traumatem, tak mě budou volat věci, které mě ho budou vyvolávat. Protože ta duše, ta událost, ten úlek, to vyděšení, nemá na práci nic jiného, než jako posel doručit tu zprávu. Takže ono nemůže přestat, protože to je smysl jeho existence. A zároveň vlastně všechny ty cesty se vzájemně doplňují a propojují, takže přesně to je, tak, to je přesně moje tak. Zkušenost. A tvoří síť těch souvislostí, které potom mě vlastně můžou fungovat na mě tak hojivě, že navzdory tomu, že se mi toto stalo, navzdory tomu, že toto je základem mé bytosti, mé osobnosti, mýho softwaru, navzdory tomu můžu kráčet tím životem hrdě, vědomě a tvořit si ho tak, abych uspokojovala, byla schopná si definovat své potřeby a uspokojovat je tak, abych si zajistila spokojenost. Jo? A byla tím členem společnosti, který se cítí být jako dobrou buňkou i pro ten zbytek toho i pro celý ten organismus. Tak Simone, já se chci ještě zeptat na tvoji hereckou činnost, divadelní a improvizační. Chci se zeptat konkrétně na to, jestli si myslíš, že předáváním lidem pomocí filmu, seriálu, improvizace může nějak pomáhat léčit trauma. Co to pro tebe znamená? Je to i pro tebe nějaká forma autoterapie, pokud vlastně ji potřebuješ? Protože pro mě moje tvorba je určitý druh autoterapie, zároveň píšu knihu a to psaní a ta tvorba, i tyhle videa, všechno je pro mě furt a furt a furt léčení, furt si dál uvědomuji nějaké věci, i na základě rozhovoru některé další věci líp chápu. Co to pro tebe je ta filmová a seriálová tvorba herce? Mojí motivací, proč mám potřebu dělat umění, je jako opravdu víra, že to má tento smysl, jo? Že jakékoliv umění, jakákoliv tvorba je pro mě jako má dvě kvality. Za A je a priori terapeutická, proto taky máme jako v terapiích obrovské množství, máme terapii tancem, máme arte terapie, psaní deníku je jeden ze základních terapeutických nástrojů, hraní divadla, máme konstelace, jo, což je vlastně jako terapie dramatem, jo, nebo terapie prostě divadla, máme dramaterapie, jako veškeré podoby umění jsou terapeuticky využívány a pro mnoho lidí jsou funkční a každý si může najít, jo, tu svou, tak introverti půjdou prostě spíš do té výtvarné a budou tam bezpečí, extroverti půjdou spíš do té pohybové, taneční. Wow, jo, a je to skvělý, že to neustále narůstá obrovským způsobem, akcelerovalo množství způsobů, kudy jako se mapovat, léčit a tvořit. Takže pro mě umění je jedna rovina, je tady tahle ta terapeutická. A druhá rovina tvorby je ta božská. Že tam se projevuje naše božskost. Protože já věřím, že lidská bytost
je kreativní božská bytost, jo. A ona dělá tu božskou činnost. I kdyby to měla být zahrádka. Jako chápeš, proč si pěstuješ zahrádku? Protože se kocháš. Protože lidská bytost jsme sami sebou. Je jediná, která se kochá tím vším, která se kochá tím jelenem, která se kochá tou kytkou, která se kochá tím západem slunce. Samozřejmě, jako nebyla jsem jelen, takhle, byla jsem při improvizacích jelenem, ale už jsem byla personifikovaným jelenem, takže můj jelen samozřejmě už má schopnost kochat se západem slunce, protože mu dávám lidské vlastnosti. Ale jinak jakoby nevím, jak dalece si motýl prostě užívá mystérium své transformace, prostě housenka, kukla, motýl, ale lidská bytost tuto schopnost má, má schopnost tvořit krásu. Jo, já jako furt chodím třeba po městě a dívám se do zlatnictví, jako na tu krásu. Já nepotřebuji to vlastnit, ale to člověk, tady ty drobničky, nádherné věci, to člověk vytvořil svýma rukama. Jo, teď tam zatím vidím ty muže a ženy, který brousejí ty diamantičky, dělají, musel to někdo vymyslet. Jo, takže pro mě umění má tyhle dvě roviny. Jakoby kochání se i nějaký odpočinek, úlevu, útěchu, povznesení ducha. Jo, když dočtu literaturu, která jsou knihy, které dočtu a pláču a cítím se úplně hluboce obohacena setkáním s tím příběhem a s tím autorem a jenom si nadávám, že jsem to zase přečetla tak rychle, protože jsem zřejmě sežral ten příběh a cítím ten dotyk duše. Takže já vnímám, že umění je prostě dotyk duše. Mm-hmm. A ať už mi to přinese toto nebo toto. A mojí motivaci, jak už jsem říkala z těch jesliček, jo, tak já samozřejmě pro mě je to, že jsem spatřena a že je mi tleskáno, je pro mě velmi terapeutické, jo, protože tam mám to konečně. A protože jsem byla hodně vyděšená, že nepřežiju, tak potřebuji hodně toho tleskotu, aby se to kompenzačně vyrovnalo. Jenomže mě letos bude 50 let a já dělám takovou inventuru ve smyslu, dobrý, tak co se stalo všechno za těch 50 let, co jsme nějak jakoby zpracovali, kým teďka jsme, něco se ve mně mění a kam půjdeme. A vlastně si uvědomuji opět díky Gáborovi Maté, na kterého teda jako velmi cílem jeho doporučuji jako jednoho z mnoha lidí, kteří mě velmi, velmi obohatili a inspirovali v téhle oblasti. Je tam hodně, hodně těch autorů, jo, třeba 20, 30, jo, to prostě od nenásilné komunikace až po, tady zdravím eventuálně paní Nováčkovou a její kolektiv, se kterým napsali Respektovat a být respektován, který mě velmi, velmi zásadně ovlivnilo, jo. Tam mají tady někde. Ano, ano, velmi zásadně mě ovlivnila, především v komunikaci se mnou a vztahu k sobě. Nejenom koupila jsem si to kvůli dětem, jo, kde jako zrušíš, musíš a nesmíš a říkáš, je dobré, aby... Je třeba, aby, ale já takhle se sebou komunikuju, Simčo, je dobré, aby si cvičila a ne musíš cvičit, jinak budeš stará, tlustá, hnusná a nikdo tě nebude mít rád, jo. Takže já cítím v rámci, když jsem moderovala tady vlastně jako setkání v rámci turné Gábora Maté právě s tím filmem Moudrost traumatu a setkala jsem se s ním a celý ten den byl takovej tomu věnovaný a já jsem říkala, hele, to nebude jen tak, jo, ty tady moderuješ pro 700 lidí prostě konferenci o traumatu, to ti bude pracovat samozřejmě, jako všechny semináři mi pracují týden předem už, jo, je to téma prostě hla, bubla a nevím, protože taky ono moje taky cítí, teď budu prostě pochopeno a vyslyšeno. Tak já jsem si na tom uvědomila, kolik vrstev už jsem jako integrovala, přijala, pohladila a že už vlastně to traumatické pnutí, tu nutkavost, už nemám takovou. Mm-hmm. Proto já teď mám pocit, že přepřehám koně, protože to herectví už pro mě nemá prioritu té kompenzace toho traumatu a prioritu toho přežití. Já bych velmi ráda přešla teď do fáze, že to herectví bude jako opravdu, to by se mi líbilo, jo? Ale není to závislé na mě, je to závislé na tom, kdo si mě jako pozve k jakému projektu a jak já vyhodnotím, tohle už mi jde přes žaludek, tohle dělat nebudu, tohle je ještě moje práce, tohle dělat budu a tohle je něco, co jsem si vždycky přála dělat. Jo? To jsou věci, mezi kterýma já, jako ty kategorie, mezi kterýma vyhodnocuju. Je velmi málo prací v mém životě, které jsou na úrovni tohle jsem si vždycky přála dělat, ale spoustu z nich je v Davidském divadle, proto jsem taky v Davidském divadle 21 let. Jo, protože tam bylo hodně jako z naplnění tohle jsem si přála dělat, protože ty inscenace byly o něčem
a nějak pracovali s duší, buď nastavovali zrcadlo, nebo přinášeli nějaký hlubší pochopení a utěchu tím, jak byly interpretovány. A z té filmové tvorby, vzpomeneš si, co pro tebe bylo to nejlepší, ta tvorba z těch filmů, třeba seriálů, kde jsi vystupovala? Já teda musím se přiznat, že většinou jsem tě viděl v takových spíš negativnějších rolích. Mně se třeba hodně líbilo Úsměvy smutných mužů. No a tam nebyla negativní, no tam byla tam právě dobrá, ale to byla šéfka psychiatrie, to je seriózní. Rozmohl se nám tady takový nešvar. Rozmohl se nám tady takový nešvar, přesně tak. Pro mě prostě, jako já jsem byla, jako největší životní sen, co se mě splnil nejslastnější, byl ten comeback. Protože já jsem celý dospívání, já jsem vyrůstala na sitcomech. Doteď jedu na sitcomech, pro mě to je úplně největší žrádilko radosti, jaký může být. A já jsem byla absolutně šťastná, že jsem u toho, protože já jsem si jenom přečetla scénář a zmírala jsem smích, já jsem se smála nahlas prostě v tramvaji, v metru, kde jsem to prostě zrovna četla, to bylo jedno, co si lidi mysleli, by si měla záchvaty smíchu. Máma, když to četla, tak měla záchvaty smíchu, prostě to jako je objektivně vtipný a doteď mě to jako pobaví a když něco vidím, tak čekám na ty fóry svoje a drbu do toho člověka, co sedí vedle mě, teď to tam bude, teď to tam bude. Takže to bylo z úrovně mé potřeby pobavit lidi, protože já mám ještě software, abych já přežila jako miminko a našla svoji sebehodnotu, tak můj software je, moje povinnost je rozesmívat smutný lidi. Takže i v rámci svého melancholického nastavení mám ještě povinnost rozesmívat smutný lidi. Jo, si dokážeš představit, jaký tlak na sebe jako člověk vyvíjí, jo, co jsem si to jakoby nasadila za misi. Takže tuto misi comeback jako úplně splnil vrchovatě, protože opravdu jako je to vtipný, je to odpočinek a zároveň jsou tam inteligentní věci a vhledy. Jsou tam určitý principy, které, když chceš, jsi nastavený na to, abys je viděl, tak je tam vidíš. Má to víc rozměrů, protože to psali přední čeští intelektuálové. Jsou tam prostě odkazy na filmy, prostě popártové věci a tak já jsem úplně, jo, to mě jako namrzelo. Rozumím. Já se ještě vrátím. Jinak ještě teda mám ráda, zpromovala bych ještě seriál, ještě seriál Neviditelní, který také pro mě je vtipný, je lehký, je pro celou rodinu, ale také mluví o určitých principech a odhaluje nějaké věci, ať už věci jako ze struktury politiky, anebo ať už věci ze strany magie, protože jsou tam vodníci a trošičku pootáčí náš striktně realistický úhel pohledu na to, moment. Co když toto je jenom jako jedno spektrum reality, který vnímáš? A co když vedle nás jakoby existují ještě světy, které jenom jako někdo vnímá a někdo ne? Jo? Nejseš tak trošku ochuzený tím, že nechodíš do světa fantazie? Jo? A to je právě ono, zároveň trošku jsi mi teď pomohla, nahrála na moji předchozí otázku, kterou jsem chtěla ještě položit. Ty jsi před chviličkou zmínila téma konstelací a já to teď říkám záměrně, protože já jsem v jednom rozhovoru téma konstelací zmínil. Bylo to v prostoru X u Česmíra Strakatého a mě pak začaly chodit pár dotazů, jako co to ty konstelace jsou. A já jsem do toho tématu nechtěl úplně jako zabředávat, protože málo kdo k tomu jako rozumí, pochopí, co to je. Můžeš třeba v jedné, ve dvou větách, ve třech. Ne. Stručně odmítám. Jo? Nebudeme se bavit o fakt zajímavých věcech stručně, please. Jo, stručně se můžeme bavit o tom, máte ráda comeback, pozdravujte Ozáka. Ano, mám, nevydám se s Martinem Bejvarem, nebudu ho pozdravovat, promiňte. Jo, tohle je to stručně, ale o konstelacích se nebudeme bavit stručně. To by bylo rouhání. Pro mě. Rozumím. Já je tak, miluju. Jak je libo? Tak. Já je miluju. Pro mě jsou konstelace nejlaskavější a nejefektivnější způsob, jak se podívat pod pokličku věcí, aniž by to pro mě bylo zraňující. Je to, jako pro mě to je tak laskavá a geniální terapeutická technika, nebo vůbec technika poznání, že bych si přála, aby se konstelace používaly jako běžný nástroj ve všech projektech, když se potřebuji na něco podívat. Když se potřebuji podívat třeba na vztahy mezi prvkama, typu investor, ředitel, podřízení, vykonavatelé, cílová skupina, jo, zákazníci. Jo, jako na projekty, na politické situace, na rozhodnutí. Jo,
V mém světě vizualizační, co si já v mých vizích, je prostě konstelační princip jako úplně běžný nástroj životní, dívání se na souvislosti mimo moje ratio, které je velmi, velmi omezené. To je tak úzká výseč reality, co jsem já schopná vnímat svým raciem. Já jsem vlastně díky konstelaci se podíval na své trauma, v tom prostoru jsem to trošku jako nastínil, tohle téma. Můžeš posluchačům teda přiblížit, jak to teda funguje? Já teda, abych jako nějak odpromovala svoji zkušenost, můj jako moje výchozí učení konstelací je od Jana Bílýho, na kterého navazuju. Přečetla jsem teda i ty Hellingerovy knihy všechny a je mi to velmi blízký, protože já toto cítím, že se mi děje i při těch improvizacích, že vlastně jakoby něco načítám, to skrze mě něco hraje a že ty příběhy nejsou až tak úplně náhodný, kterými hrajeme, a jsou to nějaký jako zrcadla témat jako diváků, kteří to najednou vidějí v jiném kontextu. Jo? A se svou přítelkyní Šárkou Volnou, u které jsem absolvovala ženské kruhy a stali jsme se přítelkyněmi, děláme konstelace párkrát za rok, kterým říkáme Laboratoř duše, kde se díváme ne na rodiny, na konkrétní příběhy, ale na fenomény. Třeba teďka budeme mít umění zastavit se, jo? Nebo se díváme na roli oběti. Nebo teďka jsme měli, já jsem ten frustrant, který nosí témata, a on je ten coach, který staví jakoby tu konstelaci a řídí ten proces. Strach z reality třeba jsme měli. A konstelace funguje tak, že tím, že se teda skupina lidí rozhodne, že se půjde na něco dívat tímhle tím způsobem a sejdou se v nějakém prostoru, tak už jako tou pozorností zahustěj ten prostor tím tématem. Ano, teďka se jdeme dívat na tohle. Dejme tomu na nějakou výseč svýho života. Na základě něco potřebuješ podpořit, jo? Na něco se potřebuješ podívat. Takže my všichni už máme jakoby fokus na tebe a na tvůj příběh. Samozřejmě s otevřeným srdcem, proč bychom tam jakoby jinak chodili. To znamená, že ten tvůj příběh už tady má pole lidí otevřeného srdce, který to přijmou, a ta část, která chce být zjevena, už cítí, tady jsou dobré podmínky pro to, abych s tím mohla ven. To se stane na tom neviditelném morfickém poli, na tom, dejme tomu, telepatickém, nebo na nějakém tom cítění, na něčem, co není přístroj změřitelný. To se stane. Já tomu říkám, zahustí se pole. Je to i v improvizacích. Zahustí se pole tou pozorností. Čekáme, jako co přijde, a jsme na to ready. Tím, že tomu věnujeme tu pozornost, vytvoříme to pole. Pak teda ten konstelář vyslechne třeba to, na co se chce podívat, ten, kdo se chce na něco podívat, a vybere ten konstelář ve shodě s tím, kdo se chce na něco podívat, ty jednotlivé aspekty. Takže pojďme třeba, jednodušší téma, podnik, jo? Na co se chceš podívat? Hele, nemám odběr, jo? Mám dobrý produkt, mám dobrý marketing, mám dobrý manažery, s těma všema jsem spokojený, ale prostě nefunguje to. Potřebuji zjistit, kde to nefunguje. OK, co všechno tam máš za komponenty ve hře, na co se půjdeme podívat? A ten člověk třeba řekne. Chci se podívat na svýho ředitele. A vybere si někoho z těch lidí a zeptá se ho, seš ochoten stát za mého ředitele? Dotkne se ho ramen. Tím, jak se dotkne ramen fyzicky, tak dojde k aktivaci a k souhlasu, že ten člověk ve svém těle souhlasí, jo, tady jak jsme se bavili o tom zranění, o tom dotyku, dovolí ten dotyk. Předá roli vlastně. Předá roli a ten souhlasí, že tu roli nabere, a tímto souhlasem z toho morfického pole k němu tečou informace o tom řediteli. Jo? Pak se třeba vybere marketing, pak se třeba vybere vyberou se tyto zástupci. Nějakým způsobem je postaví zadavatel, to znamená ten, komu se ta konstelace staví, do prostoru, kde je on cítí. Je to jedno, tebe cítím takhle, tebe cítím takhle, tebe cítím takhle, tebe cítím takhle. A v ten moment si zadavatel sedne a už nic nedělá. V tom je to skvělý, že já jako zadavatel mám prostor pouze vnímat a už nejsem nikam tlačen, nic po mně není chtěno, nic ze mě není vytahováno víc, než já bych chtěla. Já si svoji míru emoční angažovanosti ovlivňuju sama. Jak já chci, doplakat si to klidně můžu i jiný dny, to je moje věc. Jo, nepotřebuji exhibovat před skupinou s tím, jak já jsem prostě. O tomhle to fakt není.
A teď prostě ten konstelář, takže záleží velmi na tom konstelaři a na tom průvodci, to je klíčová osoba. Nemůže to dělat každý. Toto by si měl člověk ošetřit tím, že než si postaví svoji konstelaci, tak si prohlídne, jak ten druhý člověk, jak pracuje. A až když mám důvěru, pak jdu teprve se svým příběhem. Jo? Toto bych zase ošetřila, protože se tam dá napáchat retraumatizace, když to je jakoby špatně ošetřený. Ale já jsem osobní zkušenost se špatným ošetřením neměla. Ale já chodím na konstelace už jenom na základě doporučení. Jo? Takže zase doporučuji na základě doporučení. Stejně osobní zkušenost je nejlepší doporučení. A na základě toho, co se tam potom děje, v jakém postavení oni k sobě stojí, jak se k sobě chovají a jak oni popisují ti zástupci svoje pocity nebo i tělesné prožitky, tak přes to tělo a přes ty pocity začnou vylézat ven ty principy těch vztahů a my potom vidíme, jestli v té konstelaci třeba někoho něco chybí, nebo něco přebývá, nebo kdo se jak chová, u koho je problém, jo? Protože najednou ředitel, který ho, řeknu příklad, já vnímám jako suverénního, výkonného, chodí včas, odevzdává uzávěrky, všecko vypadá caj, tak najednou ten člověk, který ho zastupuje, se zhroutí na zem. A já se zeptám, co se ti děje? A on řekne, jako cítím obrovský tlak. Cítíš obrovský tlak z práce? Ne, cítím obrovský tlak doma. Co se děje u tebe doma? A teď začne popisovat ty věci, které ten zadavatel ani nevěděl. Ale pak se dozví, že tam hrajou roli a že ten člověk je v nějaké úplně blbé osobní situaci, kterou nechce komunikovat, protože nechce přijít o tu práci a že vlastně to, aby podnik běžel, znamená, že tady musí dojít jako k emočnímu ošetření, který dělá ten špunt, jo? Který to jakoby odšpuntuje, protože ryba smrdí od hlavy a jako to, aby ředitel byl, jo, proudící, zářící, je důležitý. Ale já ho nebudu vyhazovat, protože se ukazuje, že je funkční a že je ta správná osoba, ale že potřebuje třeba jenom jakoby empatii a prostor. A já si zvědomím, moment, mám já tu empatii a prostor? Jo? Ano, ne. A pak už to zase řeším v realitě podle toho, kde já se nacházím v realitě. Není tam hotovo a správně. Je tam, aha, tak moment, aha, takže já můžu. Je to fantastický. A tady přitom dochází k léčení, dochází k tomu, k uvědomění, k pochopení právě. Takhle já jsem vlastně... Já věřím, že dochází i k přenastavení vlastně toho DNA, jo, nebo k jeho změně. Že potom už se mi to téma nebude zjevovat tak drásavě. Mně se právě stalo na... Což je spíš otázka na tebe, jestli to můžeš potvrdit. Na mojí vlastně první konstelaci, bylo to vlastně i první jako zkušenost s tím, se stalo to, že došlo mezi mnou a tím učitelem ke smíření. A právě tady došlo i k tomu takovému jako odpuštění emočnímu, jo. Protože vlastně někdo teda propůjčil v úzovkách tělo, jak si říkala, prostě přijal tu roli toho učitele, tak jsme tam stáli v sobě jako v očích, jo, takže což normálně v běžném životě není možné, že jo, můžeš se podívat pachateli do očí, jako víš, jako chápeš. Jo, jenom pokud byste se na tom oba dva shodli, to znamená, že už by měl za sebou konstelace i on, jo. Ale to, co je vlastně ta změna, která vychází z té konstelace, kterou já na tobě registruju a proč já s tebou dělám rozhovor, je to, že díky tady téhle konstelaci, ty skrze to, že proměníš zlobu v pochopení, tak už ti zůstává jenom lítost. Jako, jo, je mi to líto. Je mi líto, že se to stalo a je mi líto, že se jako ta druhá osoba k tomu staví takto. Je. To je mi líto. Ale už se nezlobím. Ani se nepotřebuji mstít, protože já to chápu. Přesně tak. Jo, a to je ale jiný, úplně jiný level. To neznamená, že něco zmizí. A že se budeme tvářit, že to nebylo. Ale můj vztah k tomu, co se stalo, k tomu zranění, a můj vztah k sobě se mění. A já ty necitlivé části dělám citlivější a tu přecitlivělost snižuju, takže potom dovolím ten dotyk až sem. A leknu se až tady, ale ne už tady. No tím pádem, kolik lidí se může přiblížit blíž? Jo? Tolik lidí. To je hodně lidí. Rozumím. A to souvisí právě se vším, že jo? Důvěra, komunikace, vztahy. Schopnost najít si práci, schopnost reagovat na změny. Jo? Schopnost reagovat na změny. Což je jako v současnosti opravdu nejaktuálnější téma, protože my jsme jako v turbulentních prostě změnách, které jsou opět
Gábor Maté, jo, opravdu vřele, vřele doporučuju. To se mě taky velmi dotklo. On říká, skutečná pandemie, o kterou se tady hraje, je trauma. Trauma je skutečná pandemie. Podívejte se na 2000 let historie, jo, jakým způsobem se chovalo k dětem, jakým způsobem se chovali partneři k sobě. To bylo furt nějaké jakoby vraždění, znásilnění, zabíjení, strach, útěky, zabírání majetku. Což tvořili, to jsou naše předkové, ti tvořili naše psyché. No tak naše psyché je úplně vyvzíkaná. My jsme vlastně furt nastavení jako v adrenalinu na přežití, uprostřed blahobytu, takže to ne, žába se váží pomalu, takže to jakoby necítíme. Ale vlastně jakoby psychicky jsme, já jdu, kráčím normálně dnem, v totální hojnosti, kde jako tady vydělávám peníze, tady si kupuju jídlo, to si v úplně luxusním prostředí, prostě funkční kuchyně, funkčního nádobí, mám pro koho uvařit, ale můj vnitřní prožitek je, musím nakoupit, musím vydělat peníze, musím se dobře postarat o ty děti, abych z nich vyrostala správní lidi, protože ježiš, já jsem jim předala trauma, ježiš, teďka, ale zvenku vidíme paní, která nakupuje, která vaří, která dětem řekne, dobrou chuť, jako by milé děti. A to, co není vidět, protože už jsem si na to tak zvykla, že už si ani nevnímám, že to tak prožívám. Kde dostanu pojem, že nejsem dostatečná? Kdy to praskne? Jo? Kde odkud přijde prostě ta rána? Jo? A pak přijde manžel a řekne, ukáže tady, že něco není uklizený a zeptá se mě, co si tady celý den dělala. A já celá imploduju. Protože samozřejmě, jako mu neřeknu, lásinko, ty jsi úplně zbláznil. Čemu to věnuješ pozornost? Pojď si prosím tě dát večeři a jak ses měl. Jo? A poté, co se najíš a řekneš, jak ses měl, ti já řeknu, co je potřeba. Jo? A ty to jasně. Úplně s radostí uděláš, protože chceš být člen jako téhle domácnosti. Děkuju. Je ještě něco, co bys chtěla veřejnosti, posluchačům skrze mě, skrze klubovnu naději říct? Ať je to cokoliv. Je evidentní, že jako spíš se bavíme o tom limitu, kdy mě zastavit, jo? Než jako, že bych neměla co říct. Proč já dělám přednášky o komunikaci, semináře, proč jsem teď s tebou na tomhle podcastu, je to, že bych velmi chtěla podpořit lidi a inspirovat je v tom, že věnovat se svým vnitřním obsahům je jako hluboce smysluplný a de facto z mého úhlu pohledu kvůli tomu tady jsme, takže bych je chtěla jako podpořit v jejich ochotě a odvaze, protože to jsou ty brány, kterýma musíme projít, jo, děcka, bez těchto brán to nejde. První brána je ochota. To znamená ochota cítit. První věc. Druhý, ochota cítit a uvědomit si, že mě se to taky týká. Na tohle už potřebuji odvahu. Jo? A pak teprve projdu branou odvahy, tak jo, odkud se na to začnu dívat. Jo? Kde začnu hledat ty cesty. Ale nejtěžší je první je ta ochota cítit. Připustit si, že to, co žiju, jako není úplně doopravdy, není to, co bych všechno mohla žít, že je to furt jak kdyby ředěný, protože já pořád vykrývám, jo, ten život si držím tady. Tady je ta vzdálenost, protože tady už by mě to mohlo bolet, jo. Ale jako život i bolí. Nějaká komfortní zóna. Bolest je součást jako života. Na diskomfortu rosteme a vyvíjíme se a naše duše chce růst a vyvíjet se. Naše duše se chce učit. A učíme se na tom, když něco neumíme, jo, takže učíme se na krizích. Takže jestli bych něco chtěla vzkázat, tak vás podpořit, abyste jako našli ochotu a odvahu zabývat se sami sebou, zabývat se svým vnitřkem a na to konto si tvořit svoje životy tak, aby vám v nich bylo dobře. Aby až budete umírat, abyste se podívali na svůj život a řekli si, jo, tak tohle byla dobrá jízda. Tyjo, to bylo pěkný, jako tyjo, to bylo fakt zajímavý. Jako tam se to tolik stalo, to bylo zajímavý. Já jsem poznala toto, bomba. Jako můj život opět. Jo, abych mohla na to své CVčko být hrdá a necítila to jako, že je mi 80 a až teď mi došlo, že jsem neměla být hodná holka, nebo hodnej kluk, nebo
Jo, protože vlastně jakoby všechno je to jenom adaptační strategie na trauma. Celý to, kam jsme se dostali jako svět, kde jsme teďka jakoby v té situaci, kdy jsme hodně vyděšení z toho součtu, ke kterému teďka jako dochází a bude docházet, jo, to jako bude fičák, nebudu vůbec se tvářit, že jsme v pohodě a že máme čas. To vůbec ne, jo? Není za 10-12, je 12-25. Jo? A informace za 10-12, který tady 30 let prostě hulákali, jako jsme všichni odignorovali tím, že jsme tady od spolku Sisyfos dostali bludný kámen. Jo? Ha, ha, ha. Tak teď jak ukáže spolek Sisyfos, jak to vyřeší všechny ty situace, teda, když jsou tak chytrý. A tohle všechno, ta likvidace planety, živočišních druhů, otrávení vody, jídla, toxické vztahy, tohle všechno je důsledek vytěsněného traumatu, nekomunikovaného, neobjatého, neobejmutého, prostě nepřijatelného, neintegrovaného traumatu. Tohle všechno je důsledek. To znamená, že pokud nezačneme řešit trauma, tak ten důsledek bude stejný jako v našem těle, protože lidstvo je taky jeden organismus, jedna bytost, planeta je taky jedna bytost, bude mít čím dál větší, fatálnější fyzický prostě důsledky. Těch traumat je hrozně moc všude a jde to i cítit a vidět z příběhů, které mi chodí. Těch lidí skutečně, jak víš, už jsem ti říkal, mi psalo hodně moc. Sdílí se mnou jejich příběhy traumatu, o sexuálním zneužívání, ovšem. A já vždycky v každém díle vyberu jeden, dám ho mému hostovi přečíst. A v tuhle chvíli ti dal přečíst příběh a vzkaz od paní nebo slečny Nikoli, která souhlasila, že můžem její pohled příběh sdílet. Jo. Poprosím jenom bez příjmení. Ano. Už toto, že toto děláme, je léčivé, protože každý příběh chce být vyslyšen. Jo, ten příběh chce být odvyprávěn. Proto se nám tím, že to sdílíme tím vyprávěním, už jako je ta první vlna, která uleví. Jo, protože ten posel prostě říká, tak už je to venku, super, takže já už můžu jako odejít a zmlknout. Ano, ty už jo. A teď jsem já nebyl vyslyšen, a teď já, jo, a pak jako to rozpouštíme, postupně uvolňujeme ty posly z těch služeb a to nám přináší tu duševní úlevu. Takže už to, že čtu tenhle příběh, je léčivé. Jo? A i toto je vlastně smysl umění, jo? Navazuju ještě na to smysl umění a smysl prostě improvizací a tak, že jako vyprávíme léčivé příběhy. Jo, tím, že to můžu vidět na druhých, je to zároveň i ta konstelace, že to můžu vidět na druhých, tak to můžu pochopit u sebe. A já si už potom jako reguluju tu míru, kam až se mě to dotkne, jak velkou mám ochotu a odvahu. Dobrý den, Tomáši. Chtěla bych vám touto cestou poděkovat, že o tak složitém a bolavém tématu mluvíte. Podcast jsem si poslechla dvakrát. Kudy chodím, tak na vás myslím. Skrytu duše jsem si přála, abyste dokázal vaše zážitky přetavit v něco pozitivního. Po přečtení dnešního rozhovoru na novinkách je evidentní, že se moje tužby naplnily. Děkuji. A já také děkuji, Tomáši, k tomu se přidávám. Zároveň bych velmi ráda sdílela svůj vlastní příběh. Moji osobnost, a tím pádem i budoucnost, determinovaly následující dvě proměnné. Za prvé, klasické rodinné prostředí, pocházím z klasické průměrné vesnické rodiny. Muž, hlava rodiny, žena, případně děti, bytosti, které si nezaslouží respekt. Od útlého věku jsem byla svědkem domácího násilí. Jo, jenom být svědkem toho je velmi, velmi, velmi zásadně bolavý. Otec je psychopat a mistr manipulace, který se neumí chovat k opačnému pohlaví. Ponižování, vydírání, zesměšňování, zlehčování a tak dále bylo na denním pořádku. Toto se týká milionu lidí. Milionu lidí, tenhle vzorec. Milionu lidí. Vidíte, jak apeluju, jo? Protože se mě to taky jako dotýká, protože já to všude vidím. Já chodím po světě a všude vidím ty traumata, že jo? Protože tím, jak na ně mám tu cepivost, tak na mě to huláká. Druhá proměna, zásah, byla první gynekologická prohlídka. S příchodem puberty se začalo objevovat velmi závažné akné. Matku nenapadlo nic lepšího, než vyřešit daný problém hormonální antikoncepcí. Takže místo návštěvy nějakého dobrého dermatologa jsem se ve 14 letech ocitla na gynekologii. Bylo mi řečeno, že pokud si přeji krásnou pleť, musím podstoupit prohlídku, manipulace, na kterou jsem nebyla připravená. Další, o čem všem se s náma nemluví v dětství. S pláčem a za přítomnosti matky proběhlo vyšetření.
Starý oplzlý lékař mě vyšetřil jako sexuálně žijící ženu a byla jsem pana. Bez jakéhokoliv předchozího vysvětlení, co se bude dít a proč. Jo, to se pořád globálně děje. Pořád se globálně děje, že není s náma komunikováno. Co se děje, i třeba u zubaře jenom. Jo, co se s naším tělem bude dít. Matka byla uražená, že dělám ostudu. Strašný. Korunku tomu nasadil malý pan doktor sedící mezi mýma nohama, pronášející věty typu ženy jsou překrásní stvoření a tak podobně. Dodnes to považuji za znásilnění, jehož součástí byla moje vlastní máma. Jo, úplně chápu, že to ta duše takto prožívá. Donedávna jsem výše zmiňované skutečnosti velmi úspěšně vytěsňovala. Nicméně, skoro před 3 lety jsem potkala svou životní lásku, muže, který mě bere jako sobě rovnou. Z plány do budoucna se začaly otevírat rány z dětství a dospívání. Momentálně jsem ve fázi, že v žádném případě nechci děti, jelikož s těhotenstvím a porodem jsou spojeny četné gynekologické prohlídky, které psychicky nezvládám. S rodinou jsem zpřetrhala veškeré kontakty. Po těch všech letech nejsou schopni uznat svoje chyby, minulost zlehčují a zavírají před ní oči. Je děsivé, že autority zneužívají svého postavení a tím ovlivňují životy zranitelných. A v dětství jsme zranitelní úplně všichni. Dětství je zranitelné. Jo? Dětství je zranitelnost. Proto taky všechny zranění řešíme u toho vnitřního dítěte. Protože to je ta naše část, křehoučka. Ovšem ještě šílenější mi přijdou necitlivé reakce okolí, ve vašem případě učitelé, jméno moje vlastní rodina. Z celého srdce vám děkuji za sdílení vašeho příběhu, za vaši iniciativu měnit mindset společnosti, přesně, a bořit společenská tabu. Přeji vám jen to nejlepší. S pozdravem, Nikola a Simona. Tam bylo velmi krásně zmíněno to, že vlastně jakoby před tím zrcadlem neutečeme v okamžiku, kdy přijdou děti. Protože jakmile jako začneme zakládat rodinu, tak se v naší paměti to okamžitě začne spouštět. A já to vidím na svých dětech, jak jakoby, jo, dětem bylo rok a mně se objevily věci, když mě byl rok. No jo, protože jakoby moje duše to viděla. Aha, takhle vypadá roční dítě. Vrum. A aktivovaly se mi vzpomínky ročního dítěte, jo. Dceři je teďka 11, prožívá nějaký vývoj a já si uvědomuji, co se dělo jakoby v té době se mnou. A byla tam třeba ta nekomunikace toho, co se dělo se mnou. Třeba to, že si můj tatínek přestal se mnou fyzicky hrát. Jo? Přestal mě dávat k sobě na klín. Což je logický, 11-letou holku, které začínají růst prsa, už si s ní nehraje tak jako s 6-letým děvčátkem. V pořádku, jenomže mi to nikdo neřekl, takže já jsem pochopila, že nemohu být dívkou, že pokud chci, aby můj táta si se mnou hrál, musím být chlapcem. V okamžiku, kdy se ve mně rozvíjí ženství, já mám software, musím být chlapcem, abych se dostala k mužské lásce. Z toho vzniká software, musím být dobrý kámoš. No jo, ty bogia, já jsem celou dobu dobrý kámoš a nikdo mě nezve na rande, jak je to možný? Říct, já to dělám úplně perfektně. To adaptační strategii. Aha, takže v 25 letech jako začnu zjišťovat, že počkej, moment, já jsem žena, já nejsem dobrý kámoš, aha, tak proto se děly věci, takhle a takhle. Jo, takže jako my před tím neutečeme, to není možné. My jenom se rozhodujeme o tom, jestli k tomu půjdeme čelem a budu čelem komunikovat, anebo jestli nechám sama sebe zajít tak daleko, aby mi to vpadávalo dozad vždycky, když budu unavená a nebudu mít sílu na obranné mechanismy. To znamená, že se s tím budu setkávat vždycky, když budu v největší slabosti. Sorry. Jo? Co je výhodnější? Já děkuju za názor, děkuju za přečtení tady e-mailu, dopisu od Nikoly. Je něco, co bys jí chtěla vzkázat ještě přímo? Ty jako Simona Babčáková. Určitě, Nikolo, doporučuji ti fakt ty konstelace. Ty zrovna jakoby na tohle téma, zrovna na to usmíření, zrovna ten Tomášův příklad, který tady uvedl, si myslím, že je jedna z cest, která by mohla vést k úlevě. Nebo já to tam takhle jako cítím.
Super. Děkuju moc za tvůj rozhovor, děkuju moc za všechny oběti přeživší, ale za celou veřejnost, protože já myslím, že tenhle rozhovor je velmi přínosný a děkuju, že jsi přijala pozvání do Klubovny naděje. Věřím, že společně pomůžeme, i kdyby to měl být jeden člověk, tak to má smysl a to je i to, proč to dělám. Já ti děkuju, Tomáši, za pozvání a je to přesně, jak říkáš, jo? Já dělám jako tu svoji část kolibříka. Tak já jsem ten kolibřík, který udělá tu svoji kolibřičí část. Když udělá každý tu svoji část, všichni kolibříci udělají kolibříčí, všichni medvědi udělají medvědí, jo? Všichni jeleni, což jsou lídři, udělají prostě tu lídrovskou. Voilà, tak opravdu můžeme sledovat ten zázrak, kdy přetváříme společnost ve společnost, v jaké chceme žít, protože se ní cítíme bezpečně, je nám dobře, můžeme spolu sdílet radost a můžeme se spolu i zasmát, jo. Vem si, že my se tady bavíme o fakt jako extrémně těžkým tématu a jak probíhá jako naše setkání, jo. Nebo já ho tak prožívám jako hezký setkání. Určitě. Jo. Takže děkuju za pozvání, je vlastně to, co jsem chtěla říct. Děkuju moc. Děkuju, Tomáši. A nashledanou. A mějte se hezky. A mějte se rádi. Ahoj nebo nashledanou. Ahoj nebo nashledanou. Dělej, jak potřebuji. Dobře. Tak. To dáme na konec. To budou závorky. Původně jsem tady měl ještě čarodějnice, ale to jsem smazal. Já bych to hned dopravila na čarodějka. Čarodějka. Ale to je v pořádku, tak. To tak je. Tohle byla Klubovna naděje. Pokud i vy chcete sdílet svůj příběh, napište mi. www.klubovnanaděje.cz